Dobrý večer, já jsem David Rosíval a vítám vás u dalšího vydání našeho občasníku Albi Update. V tom si ukazujeme a představujeme nové Albi hry. A dneska nás čeká pořádná šichta, protože před námi je hned 25 her, z toho 22 představíme úplně poprvé. Všechny hry, které dneska uvidíte, si navíc můžete už buď koupit, nebo alespoň předobjednat, takže se nebudeme zdržovat a půjdeme rovnou na věc. Catan Energie je nový, samostatně hratelný titul ze série Catan, na kterém se podílel nedávno zesnulý, bohužel původní autor Klaus Stoiber se svým synem Benjaminem, a za zmínku tentokrát stojí i jméno ilustrátora. Tím není nikdo jiný než slovutný Ian O'Toole, toho můžete znát třeba z her Voidfall anebo Kanban. Catan Energie je hra pro 3 až 4 hráče na osvědčeném katanovém jádru s herní dobou kolem 90 minut a s o něco větší komplexitou, než na jakou jsme u Catan her obvykle zvyklí. Od času, kdy došlo k objevení Catanu, se toho mnoho změnilo. Z malých vesnic se stala impozantní velkoměsta, ale to sebou nese rostoucí potřebu energie. Musíte si dobře rozmyslet, do jakých elektráren budete investovat, protože příliš velká míra znečištění může vést až k brzkému konci hry. Catan Energie vychází 20. srpna a předobjednat si ho na našem e-shopu můžete už dnes. Dnešní Albi Update je věnovaný z většiny party a rodinným hrám a právě naše Zoo je ideálním příkladem takové hezké rodinné hry. Jedná se o kooperativní titul pro 1 až 6 hráčů s herní dobou kolem 30 minut, vhodnou pro děti už od 8 let. Společně se stanete ošetřovateli v malé rodinné zoo, která skutečně existuje někde v Kanadě. Každé ráno si rozdělíte úkoly a poté se vydáte za jejich splněním a pokusíte se svým zvířecím svěřencům naplnit co nejvíce jejich potřeb. Základní pravidla jsou opravdu velmi jednoduchá, zkrátka jenom na tom správném místě musíte vyložit tu správnou kartu. Brzy se to ale začne komplikovat. V průběhu hraní si totiž budete zpřístupňovat obsah několika obálek, které přináší nové pravidla a komponenty do hry, takže zakrátko už to zdaleka tak jednoduché nebude. Naše Zoo vychází 29. srpna. Pokud se chystáte ještě v září na nějakou pozdní dovolenou, pak určitě mrkněte na kvízový road trip. To je totiž velmi prakticky balená kooperativní kvízová hra, ve které na mapě, podobné třeba takovým mapám z různých mobilních her, plníte společně nejrůznější kvízové výzvy a za to získáváte hvězdičky a korunky. Hra obsahuje 640 otázek rozdělených do 4 okruhů. Hrdinové, cestování, vynálezy a jídlo, takže i ty okruhy jsou docela neotřelé. A díky tomu, že hrajete všichni společně, tak si myslím, že může natchnout i notorické nekvízaře. Hra vychází 27. srpna, tak na ní určitě ještě mrkněte. Hráli jste někdy na schovku? Hloupá otázka. Jasně, že hráli. Pak asi hnedka poznáte, o co jde ve hře Duchařina. Snažíte se schovávat se svými duchy za nejrůznější překážky a zabránit tak, aby vás vaši protihráči spatřili klíčovou dírkou, kterou nahlížejí dovnitř.
Duchařina je krásně zpracovaná rodinná až dětská hra pro 2 až 4 hráče od 10 let, ale existuje i stažitelná varianta pro 6leté děti, která vám zabere nějakých 30 minut. Tahle speciální hra na schovávanou vychází 5. září a předobědnat si ji můžete už dnes. Teď ale pojďme v rychlosti mrknout na pár dalších novinek. Epesně zpracovaná dvojkovka Loupež Evropa vychází už za pár dní, 2. července. Patří mezi nejlépe hodnocené draftovačky, takže pokud vám doteď unikala, určitě si ji proklepněte. Instantní RPGčko Critical Svatyně je úplně žhavou novinkou. Vyšlo totiž včera 20. června. Umožní vám prožít napínavý fantasy seriál o 9 epizodách, které mají všechno, co byste od takového dobrodružství čekali. Souboje, vtahující konverzace, záhady a navíc pravidla, která přelouskáte třeba o odpolední pauze. Pokud jste někdy toužili potom zahrát si nějaký ten dračák, ale nikdy jste na to neměli dost času, Critical tenhle váš problém jednoznačně řeší. Hlouběji jsme ho představovali v prvním letošním Albi update, takže pokud vás tahle hra zajímá, mrkněte na něj. Na začátku června jsme se též dostali dalšího přírůstku do série chytrých mozkovarů Ubongo. Ubongo Trigo je cestovní varianta, určená možná primárně spíš pro hru jednoho hráče, dá se hrát až ve 4. A ten zásadní rozdíl je, že namísto těch klasických dílků, které jsou postavené ze čtverců, vás tentokrát potrápí trojúhelníky. No a kdybyste potřebovali nějaké ty blbinky, kterými třeba si ukrátíte dlouhý čas v kanceláři, nebo obdarujete kolegu, aby si ukrátil dlouhý čas v kanceláři, pak mrkněte na Mini Topple Tower, Mini Darts a Mini Boxing Set, které uvádíme 5. září. To víte, na nehráče se s tím musí jít postupně. I Know je už klasická kvízová hra, ve které jde nejenom o to správně odpovídat na otázky, ale zejména dobře odhadnout cíly vlastní i svých protihráčů. Kromě toho zmíněného odpovídání totiž na svoje i cizí odpovědi sázíte a tyhle ty body mohou rozhodnout o celkovém vítězi. Na letošek jsme pro vás nachystali I Know 2.0, který přináší 400 zbrusů nových karet, spoustu zajímavostí a napínavých zážitků. A co víc, I Know 2.0 vychází už za pár dní. Další dlouholetou a oblíbenou sérií s desítkami tisíc prodaných kusů na kontě je jednoznačně Party Alias. No a tentokrát nás čeká kooperativní varianta. V letošní novince s podtitulem Mystery budete postupně odhalovat klíčová slova na základě nápověd a budete se snažit dobrat toho hledaného termínu. Hra má 3 stupně obtížnosti, můžete tak začít zlehka a postupně vylepšovat své schopnosti. Party Alias Mystery vychází 9. července. Jak rádi se sázíte? Právě tuhle vlastnost prověří nová série kapesních party her Výzvy a sázky. Každá ze 3 her, jedna pro páry, jedna pro hraní s rodinou a jedna pro hraní s přáteli, přináší 45 karet výzev a 45 karet sázek plus pár karet, kam se můžete dopsat výzvy a sázky vlastní. Vytvořte z těchto karet páry a vytvořte z nich sázku, kterou váš protihráč nebude moci odmítnout. Výzvy a sázky vychází 5. září. I další nový titul jsou vlastně tituly 3. Mozkovna do kapsy je sada karetních rébusů v příručním balení za lidovou cenu, díky kterým můžete trénovat svůj mozek třeba na dlouhé cestě za příbuznými, ale samozřejmě i jinde. V edici prozatím vychází 3 sady. Logické úlohy, grafické úlohy a textové úlohy a každá z nich obsahuje 50 rébusů. Mozkovna do kapsy vychází 25. července. What Do You Mean patří mezi ty vůbec nejprodávanější party hry na našem trhu. A tak určitě spoustě lidem uděláme radost tím, když teď oznámíme, že nová 2 rozšíření vyjdou už za pár dnů, 27. června. Jedná se o rozšíření Fresh Memes, které můžete klidně hrát s rodinou. Obsahuje nové karty memů, nové karty citací, ale nic, z čeho byste se museli příliš červenat. Za to NSFW, neboli Not Suitable for Work, rozšíření to už je pořádně peprné, ale někdo se u něj může i malinko zastydět. Tak je čekněte, jak jsem řekl, vychází už za pár dnů.
abstraktní strategickou hru Koridor, ve které svému protihráči stavíte bludiště a on vám a snažíte se navzájem to bludiště projít na druhou stranu, asi není třeba představovat. Stejně tak by bylo nošením dříví do lesa mluvit o tom, co je to legendární videohra Pac-Man. Ale víte, že tyhle dva světy se pronuly? Hra Koridor Pac-Man přináší zábavu pro 2 až 5 hráčů od nějakých 8 let, která vám díky tomu, jak ohýbá pravidla původního koridoru, dá vzpomenout na ty hodiny propařené u arkádových automatů. Koridor Pac-Man vychází 30. července. Necítíte něco? Aha, tak tohle smrdí. Tohle možná tolik nevyznělo, protože hra, o které budu mluvit, se v originále jmenuje Sounds Fishy. V češtině ovšem tohle smrdí. Každopádně byste měli vědět, že tohle je party hra, ve které budou na koni všichni, kterým nevadí občas říct nějakou tu drobnou nepravdu nebo dokonce očividnou lež. Vlastně, když se podívám na dnešní svět plný dezinformací, je to skoro hra pro každého. Na začátku je vždy nějaká bizarní otázka s ještě bizarnější odpovědí, která je ale skutečným faktem, a odpověď si mohou přečíst všichni hráči, kromě toho, kdo otázku pokládá. Náhodně se však vybere jeden, který smí správnou odpověď říct. No a ostatní? Ostatní si musí vymyslet něco, co bude znít ještě důvěryhodněji než ta správná odpověď. Protože jakmile každý řekne svoji odpověď, hráč, který se ptal, začne jednotlivé hráče vyřazovat. No a když lžete, vaším cílem je samozřejmě být vyřazen jako poslední. Vlastně, když se nad tím tak zamyslím, tak i když říkáte pravdu. Snažíte se tedy toho hráče co nejlépe zmást. Tohle smrdí je určeno pro 4 až 10 hráčů od nějakých 10 let, přičemž herní doba se pohybuje okolo 20-30 minut a vychází 3. září. Syslíci jsou roztomilá kooperativní hra od studia, které vám přineslo neméně roztomilou a neméně kooperativní hru Kraken Suří. Tahle hra je určena pro 1 až 4 hráče od nějakých 6 let a jedna partie vám zabere plus minus 30 minut. Společně budete přesouvat figurky syslíků mezi jednotlivými norami herního plánu a spouštět tím různé akce. Pravidla jsou úplně jednoduchá. Vidíte-li hlavičku, může se syslík přesunout a akci udělat. Vidíte-li zadeček, syslík už se přesunul, no a se zadkem nahoru toho věru moc neudělá. Vaším úkolem je nashromáždit dostatečné zásoby na zimu. Super jednoduchá pravidla, velmi svižné tempo a skutečnost, že je hra kooperativní, z ní dělají ideální tip na rodinné odpoledne. Syslíky budete moci přivítat už 19. září.
Teror z temnot je famózně zpracovaná karetní hra inspirovaná dávnými brakovými bijáky. A jak by také ne, když za ní stojí stejné studio, které přineslo nádherné parky a srovnatelně skvěle zvládnutou loupež Evropa. Teror z temnot, určený 2 až 5 hráčům od nějakých 10 let, je menší hrou než obě dvě ty zmíněné. Ale to neznamená, že by nestál za to. V roli šílených vědců se snažíte hrát karty monster s různými schopnosti a různou silou, abyste získávali karty smrtelníků, jejich zajímavé kombinace za co nejvíce bodů, abyste na nich mohli provádět odporné pokusy. No, každopádně. Pojďme zpátky, protože ačkoliv to téma je možná trošku šílenější, tak to samotné zpracování je spíš artové a rozhodně se tím nenechte odradit. Teror z temnot je v první řadě po čertech zábavná přetahovací karetka, která vychází 22. srpna. Možná jste někdy přemýšleli, jak rozcvičit svoje děti na válku o prsten nebo putování po Středozemi. No, možná bychom pro vás něco měli. Na krabici nové kooperativní rodinné hry Pán prstenů Výprava k hoře osudu sice svítí označení 10+. Podle uživatelů serveru Board Game Geek je to ale spíš hra 6 až 12. Takže si myslím, že se dá říct, že se jedná o nejpřístupnější hru ze světa Johna Ronalda Royala Tolkiena na českém trhu. Jak už název napovídá, zhostíte se role společenstva a pokusíte se zajistit, aby Frodo donesl prsten celou tu trudnou cestu z Roklinky až k Orodruině. A věřte, že ani tady to za vás orly neudělají. Společně budete řídit osudy této družiny tím, jakými budete pohybovat po cestě, při které navštívíte spoustu známých lokací z knih, a samozřejmě si musíte dát pozor na nebezpečí v podobě skurutů a nazgulů. A také na to, že Frodo postupně propadá bez naději a nechcete, aby jí propadnul až na úplné dno. Pán prstenů Výprava k hoře osudu je určena pro 1 až 4 hráče a herní doba je kolem 45 minut. Vychází už 1. srpna. A to je všechno. 25 titulů je za námi a já věřím, že pokud hledáte něco nepříliš komplikovaného, co byste mohli vzít na party a užít si to se svými přáteli, nebo ze stejného důvodu pátráte po něčem, co budete moci hrát se svojí rodinou, dneska si určitě v tom výběru něco najdete. Ještě jednou opakuji, že všechny dnes představené hry si můžete už teď předobjednat na našem e-shopu a zahrát si je tak okamžitě ve chvíli, kdy vyjdou. Pokud chcete o našich hrách vědět první, poslední, doporučuji sledovat náš facebookový profil Moderní hry od Alby. Taky je dobré zapojit se do naší žijící skupiny Hry nás baví, kde najdete spoustu zajímavého obsahu, a nebo mrknout na nějaká další videa na tomhle kanále. Tím úplně nejlepším samozřejmě je vzít nějakou hru, třeba naši, zahrát si a dobře se u toho bavit. Pro dnešek se tedy loučíme, ale tentokrát to nebude na dlouho. Už za týden v pátek 28. června nás čeká další Alby update, tentokrát věnovaný jediné hře, očekávané vesmírné pecce Whitefall. No a za dalších pár týdnů, konkrétně 19. července, si posvítíme na snad ještě toužebněji vyhlížený titul Frosthaven. Tak zůstaňte s námi a brzy zase na viděnou.